Takže krásný den, já vás tady zdravím live, nebo i ze záznamu na Instagramu a taky případně na záznamu na YouTube, tady na téma vztahu, nejdůležitější video o vztazích. Bude to nejenom o partnerských vztazích, celkově o mezilidských vztazích a taky o ženství a mužství. Já si počkám, jestli se tady se mnou živě na Instagramu někdo připojí. Tak, já jsem si tady i dneska vytáhla nějaké karty a právě se připojuju se zpožděním, protože jsem ještě čekala na doprání pračky, ale proč to říkám? Protože všechno se děje pro něco a když já jsem čekala teda tu pračku a to vysílání jsem teda o hodinu vlastně, jako o hodinu více přehodila, tak jsem se ještě tady psala do deníku a tak dále. A vytáhla jsem ty karty a tak, no a vlastně tím, jak jsem si psala do deníku, tak jsem objevila jeden takový vzoreček, a co se taky právě jako týká ženství, ženské energie a tak dále. A vlastně až teď mi to po několika letech došlo. Chápete to? To je prostě tak jako kouzelný, že jo? A i dneska zrovna klientka sdílela, že jí prostě přišly odpovědi na různé věci, co si řeší taky v oblasti právě vztahu a psala, je to jako fakt skvělý, jak ty odpovědi máme v sobě a vážně máme, jenom samozřejmě vlivem sociálních sítí, vlivem názoru od druhých lidí a prostě odpojení se od sebe, od toho vlastně, kým já jsem, kdo já jsem, tak vlastně přijde nám, že jako neslyšíme sami sebe, že vlastně nevíme, proč se nám něco děje a tak dále a tak dále. Takže já vás tady ještě jednou vítám, vidím, že jste se už tady připojili live. Jestli máte jakýkoliv dotazy na téma vztahy, tak je pište a já vám pak až na závěr ukážu ty karty, ať se hezky tady počkáte. Se mnou až na závěr teda. A kde bych začala, ty brďo? Takže já bych asi začala na to téma celkově vztahu. Vlastně každý vztah, nejenom teda partnerský, ale fakt jako jakýkoliv vztahy, které si prožíváte, tak všichni jsou nějakým naším odrazem. Možná, že jste to už někdy slyšeli, že všichni jsme jedna energie. Jo, všechno tady ve vesmíru, boom, velký třesk, jo, všichni jsme zkrátka jedno. A každá ta osoba, která do vašeho života přijde, tak tam není jen tak náhodou, jo, ještě mimochodem jsem zapomněla ukázat, jo. Jsem si tady dneska vzala právě tak tady srdíčko. Jdeme si to vidět. Srdíčko, jo, když to máme ty téma vztahy. Počkej, zde mi něco naskočilo, nevím, co to je. Aha, tady jsou nějaké nové otázky. Tady otázky nově chodí takhle, jo, jsem nevěděla. Tak, abych to dořekla, tak teda každý, kdo vám přijde do vašeho života, tak nějaká část vaší energie vyzařovala zkrátka něco, co toho člověka přitáhlo. Takže vlastně, když jen takový příklad, nebo ještě, když dám nějaký příklad, tak já jenom chci říct, že se říká, jo, tak tady ten člověk ti něco zrcadlí, jo? Ale nemusí vám každý něco zrcadlit. Třeba když někdo se k vám chová vulgárně, nemusí to znamenat, že vy jste vulgární, jo, tady ten princip zrcadlení, ale to, že nějaká část vaší energie tady tohle to vyzařovala, jinak by si toho člověka do života nepřitáhla. Takže dám příklad. Jo, nějaká žena si nevážila sami sebe a tohle to vyzařovala a proto si třeba přitáhla někoho, kdo se k ní choval vulgárně. Takže takto. Takže vlastně úplně na začátek tohoto vysílání bych začala tím, že ať už si v životě řešíte jakýkoliv vztah, kamarádský, partnerský, business vztahy, přestaňte ukazovat prstem na toho člověka, protože tím jedině ztrácíte čas, ale dejte prst sami na sebe. A tohle to já dělám vždycky, když se zeptám, proč tady ta osoba se objevila v mém životě? Proč tady ta osoba, mám s ní tady takovou situaci, jo? A vždycky se strašně moc poučím a ve finále to jako nikdy není o té osobě, ale o mě samotné. Vždycky mi nějaký člověk ukáže nějaké
mají ještě vzorce přesvědčení, nějaké chování, jak já se chovám sama k sobě, nějaké třeba mé strachy, jo. Takže fakt takový doporučení pro vás místo toho, nebo takový tip, samozřejmě každý konejte tak, jak chcete, ale prostě tady natáčím to tu videa pro inspiraci, čemu vy si jako vyberete uvěřit a co se rozhodnete aplikovat i na vás samozřejmě, jenom inspiruju to, co mi fungovalo v životě a nějakou mou cestu. A vždycky teda, když někdo přijde do vašeho života a je tam nějaká situace, nějaká lekce, prostě zeptejte se sami sebe, udělejte si sebereflexy. Co mě tohle to učí? Co se skrz tu osobu mám naučit? Protože je strašně jako lehké říkat, ježišmarja, tak to je nějaká kráva, nebo to je nějaký debil, že jo, tady tohlensto. A to umí každý tady tohlensto, že jo. Ale kolikrát já ve finále, když mi třeba i někdo vadil, třeba chování toho člověka, a já jsem se zeptala sami sebe pak, jako proč mi to vadí, jo, a zjistila jsem, hele, tak protože třeba nějaká stránka mě samotné si to nedovoluje, že nějaká stránka mě samotné si třeba nedovoluje být jako takhle jako zdravě sobecká, jo, že jsem ještě byla jako taková jako hodná holčička dříve a třeba mě jako vadilo, když někdo třeba neodepíše na zprávu a tak, jo. A jsem si říkala, jak je to možný, to prostě, to jako, tady ti lidi jako nemají vůbec vychování, jo, a tady tohle to. A samozřejmě, že mi to vadilo, protože to ukazovalo na mě, že já jsem si to prostě nedovolovala, tady tohle to. Takže my si tak strašně moc můžeme právě skrz tohle to naučit, jo. Takže fakt, cokoliv si, kdy budete řešit, třeba i v podnikání, tady podnikatel, podnikatelky, když vám přijdu nějací klienti nebo potenciální klienti a není tam něco fajn, jo, co se třeba týká placení nebo té komunikace, tak se ptejte sami sebe, jo, proč se vám to děje, jaké máte přesvědčení. Vím, že třeba někdo, nějaký třeba podnikatel nebo podnikatelka, může mít strach o peníze, a pak samozřejmě si přitahuje takové klienty, kteří nechtí zaplatit, kteří říkají, že je moc drahá a tak dále a tak dále. A pak ty ženy stěžují, ty podnikatelky, no jako já jsem pro každého drahá, oni si ničeho neváží, blablabla. Bla, bla. Místo toho, aby si uvědomili, že mají sami tady to přesvědčení o penězích, že jim třeba nikdo nezaplatí. Jo. Takže my se strašně můžeme právě na těch vztazích poučit, jenom jít do sebe. A myslím si, že to je taková jako, takový, dá se říct, problém dnešní doby sociální sítě, protože to je taky vlastně věc, kterou chci tady zmínit, protože skrze ty sociální sítě my pak zapomínáme, které názory jsou naše a které názory jsou druhých lidí. A my si myslíme, že třeba něco jako je náš cíl nebo něco je náš názor, ale ve finále to je názor druhého člověka. Jo, takže ty sociální sítě nás strašně oddalují od té naší pravdy. Samozřejmě jako sociální sítě jsou i skvělý, jo, já taky jako využívám pro své podnikání, ale myslím to tak, když lidé jsou nezávislí a prostě nepracují, ty sítě nepracují prostě pro jejich dobro, ale pro nějakou sebedestrukci, jo, jako srovnávání se, oddalování se od své pravdy. A třeba i když jsme jako u toho téma vztahů, tak dívání se, jak ostatní mají skvělý život nebo skvělý vztahy, jo. A pak člověk vlastně zapomíná skrze tady ty vlivy, nebo třeba i skrze koruch města, pokud je to ve velkém městě, a se dívat právě do sebe a dělat si tady tu sebereflexi o těch vztazích a tak dále. Takže proto je pro mě tak strašně moc důležitý udělat si vždycky během toho dne čas sama se sebou. A jak jsem říkala i na začátku, že se tady vlastně to vysílání udělalo až o hodinu později, ale ve finále všechno mělo, jak má být, protože jsem si mezi tím tady psala a zjistila jsem si nějaký svůj vzoreček sama o sobě, podle kterého jsem měla, takže jsem si říkala, že to pouštím. Jo, takže vlastně čas sama se sebou a zároveň čas na meditaci nebo nějaká dechová cvičení, opravdu, aby se člověk navracel sám k sobě a k té své pravdě. Tak, jestli máte ohledně to nějaký dotaz, něco vám třeba nedává smysl, tak dejte vidět tady do komentářů. Tak, Mm.
Ještě k těm názorům druhých bych ráda řekla, než se přesuneme dál. Fakt ten čas sám se sebou je strašně moc důležitý, protože si člověk uvědomí vlastně, jako kdo já jsem, jo, kdo jsem já a kdo nejsem. A já si taky stále jako, jo, to je za mě jako proces toho života, že prostě my postupně objevujeme tu svou autenticitu, jo. Jako, já si nemyslím, že ten život je učení se, ale spíš od naučování se, protože my vlastně v dětství jsme byli sami sebou, ale vlivem školního systému, sociálních sítí a dalších věcí, tak jsme se naučili různé masky a různě jako nějak chovat a přitom to nemusí být vůbec naše. Takže právě teď jako v dospělosti, kdo samozřejmě se vydal na cestu osobního rozvoje, tak se naopak odnaučuje ty nějaké pravdy, které převzal za pravdy a nemusí to být jeho pravdy. Jo? Doufám, že jste se do toho nezamotali, ale chápeme se, jak to myslím. Takže i já mám jako tu cestu k té své autenticitě, že stále si uvědomuji vlastně, co já, jako kým já jsem, jaký je opravdu můj názor a jaký můj názor není, co já opravdu chci, jakou věc já chci, co je opravdu můj cíl a co jsou cíle druhých lidí a tak dále a tak dále. Takže ptát se, kdo já jsem, co já chci a jako myslím si, že v dnešní době je tolik věcí, jako i třeba co se týká nás žen, jo, tak různé jako oblečení, kosmetické věci, různé prostě botoxy, různé prostě napíchané tyrty, že jo, prostě každá, snad jako už snad každá žena nebo každá druhá žena na Instagramu má prostě ty jako velký rty a pak si ty ženy řeknou, no tak já to musím mít taky, jo, a jako reálně si uvědomit, fakt to chci já, nebo to chci jenom, protože to má každá žena. A to je taky taky za mě mega důležitý, taky nad tímto jako často přemýšlím, co já vlastně chci. Jako je tohle to můj cíl, můj názor, chci to já, nebo to vlivem jako toho, že to má každý, jo? Takže fakt tohle to za mě obrovsky důležitý, protože pak člověk je šťastný. Dokavať vy budete ten život vlastně řídit neautenticky a ne z vaší pravdy, tak nebudete šťastní. A to říkám z vlastní zkušenosti. A taky, teď mi ještě tam unikla nějaká myšlenka, jo. Je to strašná úleva, když vy opravdu pustíte to ego, které se snaží nějak vypadat, které jo, chce zapůsobit, že jo, mě tady ženy třeba na muže různými, jako třeba ženy fotí různé jako fotky, aby zapůsobila a tak dále. A to taky tady můžu zmínit v rámci těch vztahů. Jakého muže si pak chcete přitáhnout, když se třeba na Instagram fotíte skoro nahé, jo? Takže to je taky věc. Fakt pustí to ego. Já vím, že je to cestička, ale dá se to. Pustit to ego a dovolit si žít v té své čistotě, ve své pravdě, protože ní tak si prostě přitáhnete takového partnera, kterého vy chcete a ne prostě takového, který bude prostě reagovat jenom na ten váš vzhled. Jo, takže snad dává smysl. Přesuneme se dál. A to teda na věc, na takovou mou jako osobní zkušenost. A kde začít? Pro mě, a tady to chci sdílet, protože si myslím, že to spoustu ženám může pomoci otevřít oči, nejen ženám, ale i mužům, aby se postupně tady to ženství a mužství dávalo do rovnováhy, protože si myslím, že to spoustu žen a mužů je opačně, že spoustu žen jsou muži a spoustu mužů jsou ženy. K tomu se dostanu, jo? Jenom teda chci říct takovou mou teda zkušenost. Dřív to pro mě bylo, že já všechno si musím vybudovat sama. Já všechno musím zvládnout sama. Bylo pro mě na piedestalu úspěch, že já chci jako nějak jako vypadat, jako nemyslím vzhled, jo, ale jako nějak jako co se týká jako něčeho jako vybudování si, něco si vybudovat. A finance a tady tohle z toho zajistit se, všechno si koupit sama, všechno zvládat sama. A vlastně velká transformace pro mě nastala po meditačním retreatu, kdy já jsem
Já jsem měla potom takovou fakt jako velkou vnitřní transformaci, když jsem se nepoznávala a doteď se nepoznávám, jo, jako změnil se můj mindset, že ho nepoznávám. Ale to je samozřejmě super, protože jediná jistota v životě je změna, jak se říká, a kdybych byla furt stejná, tak to by nebyl život, že jo? No, takže vlastně ve mně byl pak po tom meditačním retreatu takovej přirod, že, jak jsem mluvila tady i před chozím vysílání o té stagnaci a tak dále, když to právě bylo v tu dobu na podzim, tak podnikání a tady ty věci, to šlo úplně bokem, úplně bokem. A já jsem jenom začala řešit vztah sama se sebou. A toto bylo něco, co jsem prostě jako fakt těch pár měsíců v kuse, to bylo to jediné, co jsem řešila, jo. Úplně mi to tady hodilo do tohoto tématu. A postupně se to ve mě tak krystalizovalo, že já jsem z nějakého jako fokusu tady na úspěch a že to je pro mě na piedestalu, dala fokus na úplně jiné věci. A řeknu vám to takhle zhrnuto v jediném, možná, že jsem to už tady někdy říkala v nějakých videích, myslím, že už jsem to tady na YouTube jsem nahrávala video o vztazích, takže tam jsem to už říkala, ale řeknu to znova, co jsem se vlastně za těch několik měsíců naučila a tady tu jednu nejdůležitější věc a to je ta, že pro muže je taková životní náplň žít jeho poslání, dělat nějakou práci. Když tady to muž nenaplňuje, když se mu nedaří finančně v pracovně, tak se cítí nenaplněně, nesebevědomě. Pro ženu to ale není biznis nebo nějaké výsledky. Pro ženu je to láska, péče, rodina, jo, emoce, cítit emoce. A právě tady tohle bylo pro mě jako úplně, jo, samozřejmě mazec, protože ty předchozí roky jsem byla zvyklá jet jako právě já, fokus na tu práci. A právě žena, když právě necítí tady v životě tu lásku, tak se cítí nenaplněná. A to říkám tady proto, tady tohle z toho, protože vím, že je tu spoustu ambiciozních žen, které chtějí něco v životě dokázat, ale jako chci říct, jako odsaď podsaď, jo, protože pak ty ženy si říkají, že chtějí vztah, chtějí muže, ale oni mu neudělají v tom životě prostor, když oni zastávají vlastně tu roli toho muže. Když oni si říkají, že já jsem ta hrdinka, která se jako zabezpečím, jo. A já chci říct, že tady to je už vlastně jako generačně, už jako historicky to tak bylo. My jsme takhle nastavení od přírody, jo, podívejte se, muž, dříve, nevím, jak byl jako jeskyní doby, pravěk a tak dále, tak žena zůstala doma s dětmi, starala se o rodinu a muž šel ven a lovil. A zabezpečoval tu ženu a rodinu. Takhle to je nastaveno od pravěku. Ale vlivem právě té nové doby, sociálních sítí a tady těch všech jako, nebudu to teď nějak nazývat, jo, radši, tak se to přehodilo. A právě spoustu žen je ambiciozní, že jako všechno zvládnou sami a spoustu mužů i naopak jako pasivních. A já si myslím, že teď, jak se spoustu lidí probouzí, tak je krásný čas na to, aby si to co nejvíce žen i mužů uvědomilo a dalo se to zase do harmonie. A teď já neříkám, že jako ženy by neměly tady pracovat nebo něco tvořit. To vůbec za mě je skvělý, když se žena umí o sebe postarat, jo? Protože zase, pokud je nějaká žena v životě třeba nepracovala, neumí se o sebe postarat, já nevím, nedojela by třeba někde autem, jenom prostě se o ní stará ten muž, a pak by se třeba rozvedli, rozešli cokoliv, tak ta žena se o sebe nepostará, jo. Takže já osobně jsem velmi ráda, že jsem se naučila tady zajistit se, jo, mít odhodlání na to cestovat a tak dále. Ale zároveň je tady ten prostor nechat se zabezpečit. Jo?
za mě je skvělý, když něco tvoří, když dělá nějaké své poslání, když jako tvoří něco, co jí baví. Ale je tam rozdíl mít takový ten fokus, že já prostě ty výsledky a ty peníze a tady to jako žít jenom tady tím jediným, jo. Takže proto já jsem tady toto otočila a pro mě se stala priorita právě to štěstí, láska, naplnění a s tím se i nějak, nevím, nějak sám, pak nějak, jak jsem to chtěla říct, nějak samo vyvinulo to podnikání, jo, nějaký další směr, co předávám ženám a tak dále. Nějak samo se to vyvinulo a prostě daří se mi, jo. A myslím si, že toto je strašně moc důležité tady zmínit. Tak a to se právě chci ještě dostat k sexuálnímu zeměpisu. Doufám, že mě tady teď Instagram nebo YouTube nevypípá za tady to slovo. Sexuální zeměpis, jo. to je právě to, že každé město má nějakou energii. Některé město má více ženské energie, některé město více mužské energie. A právě ta Praha mě hodně, jako takhle skrze vlivem ten druh, ještě tak jsem žila v centru, tak mi to hodně jako dávalo do toho, jako jedeme jako business. A myslím si, že ta Praha je hodně právě na tohle jako nastavená a i další třeba nějaká velká města, třeba i New York hodně, jo, tam prostě ty ženy jsou v takových těch jako přísných kostýmkách a tak. A pak naopak nějaké ty města u moře, tak je to taková příjemná ženská energie. A vlastně já, jak jsem tady byla v prosinci a teď jsem tady znova, tak mě to úplně zabalilo právě takovou tu jako láskou, tím nádherným pocitem, vlivem toho prostředí, jo, a vším tím, čím jsem tady obklopena. A cítím se tu právě fakt hodně v tom ženství. A co ještě hlavně, tak mě to tady tak jako trošku jako vyplo, že mi to hodilo jako do takové pasivity, jako skoro nepracovat, jo, a tak. A myslím si, že tohle je to taky strašně důležité zmínit pro každou ženu, protože právě tady ty ženy, které se snaží zabezpečit se, všechno zvládat sami, tak mají mnohdy potíž se odpočinout. A proto jsou tak moc civilizační onemocnění. Jo, různé prostě nemoci, různé i, jak se tomu říká, teď si nespomenu ten název. Jejda, počkejte, já si to vygooglím. Zaruji sebe. No ťas. Jestli máte nějaké dotazy, tak pište. Autoimunitní, ano, to je to slovo. Tak, takže jo, ženy mají i různé, hlavně třeba ženské problémy. Třeba i samozřejmě problémy s menstruací a tak dále, takže já bych o tom taky tady jako mohla povídat, jo, to by bylo třeba na celou knihu. co jsem si v rámci toho, čím jsem si v rámci toho prošla, jo, ale teď tady opravdu v tomto vysílání teda ve zkratce. A ty nemoci právě každou ženu učí zpomalit, obnovit tu ženskou sílu. A to jsem taky řešila ještě s jinou klientkou, že taky právě stopla jedna taková situace v životě a ona si uvědomila, že jo, že jí to právě učí to přijetí, jo, přijetí sebe, svého těla. A myslím si, že tady jako tolik žen, kdyby se podívalo do sebe, neřešilo všechno práškama, podívali by se do sebe, proč já mám tady, nebo spíš proč já nemám tady menstruaci, proč já mám endometriózu, proč já mám astma, přijde mi, že se dusím v tom životě, proč mě bolí menstruace, proč já mám XY, jo? Tak ty ženy by si uvědomily, že OK, já nenaslouchám sobě, OK, já jedu jak chlap, OK, já potřebuji stíhat všechno možný. A tolik žen má tady ta onemocnění a prostě
neuvědomují si to, jedou dál na autopilota a málo kdo má to odhodlání se změnit, ale vím, že jako je víc a víc žen, díky bohu, který ví, že je ta nemoc nebo ten problém pro ně nějaký signál, nějaká zpráva od jejich duše a dívají se na to, jo. A já mám jako, nechci říct, že ráda to slovo nemoc, ale jako ráda jako to, jako význam toho, jo, jakože nemoc. Jo, že to jako doslova vyložit tady to slůvko nám ukazuje, že prostě jako nemoc, jako že jsi prostě bez své moci. A to je ono, že jsi prostě bez té své ženské síly, bez té moci. Nemoc, jo. Takže fakt odpočinci, neuč se odpočívat. Zatím může být strašně toho moc, já vím, že já sama jsem na tom pár let pracovala, abych dokázala poznat samu sebe, své ženství, svou ženskou sílu, ženskou energii, kdy už zase jsem až moc v té mužské síle. A prosím vás, tady jako ženská mužská energie, to neznamená, že mužská energie je špatná, jo, protože i mužskou energie samozřejmě potřeba využívat, jo, třeba na to, abyste dělali nějaké kroky v vašem životě, abyste se třeba odhodlali cvičit a tak dále. Ale samozřejmě spoustu žen má převahu té mužské, jo, a deficit té ženské. Deficit ženské energie, no to zní zajímavě, ale můžu to tak nazvat, deficit ženské energie. Takže, aby to bylo krásně v rovnováze a jak říkám, já jsem na tom pracovala pár let, abych tady tohle si navnímala, je to cesta. Najděte si třeba koučku, nebo se mrkněte na mou tvorbu, nebo prostě začněte číst aspoň o tom nějaké knihy, nebo se podívejte na moje další videa, na YouTube, kde jsem taky o ní mluvila o té mé cestě k ženství a tak dále a nebo nějaké mé kurzy a tak. Každopádně věřím, že když se na tu cestu vydáte, tak vás to začne bavit a bude to pro vás jedna velká úleva. Konečně já nemusím být na sebe tady přísná, dávat si další a další tady na sebe jak jsem říká, další na sebe tíhu, dřinu, úkoly, povinnosti. Já jsem žena, já si můžu opravdu odpočinout, přijímat a můžu se nechat zabezpečit. Jo, takže tohle to bylo takové poselství tohoto vysílání. Promluvit tady i o tom ženství a mužství, aby se to opravdu jako vyrovnalo tady v tom světě. Ale samozřejmě každý musí začít, že jo, sám u sebe. Ženy u sebe, muži u sebe. A navracet se k tomu, doporučuji nějaké knihy si o tom přečíst, nebo dívat se na nějaká videa, chodit, nebo přihlásit se třeba na nějaké ženské kruhy, na nějaké mužské kruhy, opravdu poznávat samu sebe jako žena, muži, jako muž. A ještě pro každou ženu chci říct tady tohle, to, co může být takové vaše proč, protože vím, že spoustu žen, i když ví, že má nějaké nemoci, jak jsem třeba zmiňovala, menstruace, problémy s menstruací, endometrioza, různé prostě autoimunitní onemocnění a tak dále, tak ale nepodívá se na zprávu tady té nemoci a jdou dál. A, nebo si vezme tu zprávu, ale prostě pro ní náročné opravdu udělat to, že zahodí nějaké ty svoje staré jako rutiny a zlozvyky, které vlastně vyvolávají tu nemoc. Takže například, že pořád mají pocit, že se musí zavděčit druhým až pak čas na sebe, nebo mají na sebe nějaké jako přísné jako rutiny, nebo pořád jako jedou, aniž by se dokázali zastavit. A nedokážu to prostě prolomit. A já to znám, protože já taky jsem na sebe jako měla přísné jako rutiny, nedokázala jsem odpočívat a tak dále. A mi strašně moc pomohlo mít své proč. A já jsem chtěla mít tady to, co žiju. Já jsem chtěla neřešit, nekontrolovat jídlo, svou postavu, celkově život, kontrola úplně všeho a prostě cestovat, neřešit, kde se najím, jak se najím, kdy se najím, opravdu cítit se stabilní, vnitřně klidná, a nebýt roztěkaná. Tohle to bylo moje velké proč, abych mohla žít to, co teď žiju. Jo. A
ještě pro vás může být takové proč, že jsem si uvědomila, že jestli by muž chtěl vedle sebe nějakou ženu, která je kontrolorka, která je furt jako roztěkaná a furt za něho rozhoduje, furt mu jako diriguje, to prostě mužům bere jejich mužskou sílu. Jo. Když já jsem se dřív chovala, takže furt jsem jako chtěla ovšem jako rozhodovat já a furt jsem jako já dirigovala, chtěla jsem všechno mít pod kontrolou. Jako ty chlapi to štve. Ne každého, jo. Myslím si, že ty chlapi, kteří jsou v té mužské síle, tak je tady to štve. Protože prostě mají rádi, když je ta žena klidná, když mohou o ní pečovat a ne když jako ona a všecko rozhodne ona. A zároveň si myslím, že i fakt jako muži ve svým mužský síle úplně nechtějí vedle sebe ženu, která je mega nahanička úspěchu. Jo, která prostě, no já se všechno zařídím sama, všechno si koupím sama a furt jenom v hlavě business. Jo, to si jako, já myslím, nemusí to tak být, ale myslím si to, že muži, nebo většina prostě mužů jsou rádi, když se můžou o tu ženu postarat, můžou jí něco koupit a tak dále, protože jak jsem říkala, jo, takhle nastavené už od pravěku, že muži šli ven, lovili, donesli domů jídlo a ženy se staraly doma o rodinu. Takže je to prostě takhle v nás generačně, nebo generačně v našich DNA prostě, v našich genech, jenom vlivem té dnešní doby, jak spoustu lidí nosí nějaké masky nebo žije podle nějakých pravd, které vlastně nejsou jich pravdy, tak vlastně ženy jsou muži a muži jsou ženy, jo. Že jdou prostě podle nějakých přesvědčení, které nejsou jejich a přibírají mužům ženy tu roli a muži se upadají do těch ženských rolí. Takže abych to zhrnula, je úplně jako v pořádku tvořit, jo, nahánit jako úspěch, zdravě ale uvědomit si, že vesmír je neomezený a já můžu důvěřovat, že mi ta hojnost a cokoliv může přijít odkudkoliv. Že já můžu otevřít své srdce, jo, tady to mé srdce. Jsem nevěděla, že to tričko musím mít, jak jsem ho tam viděla v obchodě. A že se musím si pak tady na tento živák o vztazích. Že já můžu otevřít své srdce a důvěřovat mužům a nechat se zabezpečit. A zároveň můžu důvěřovat životu vesmíru, že mi vždy ve správný čas přinese to správný. A mně se kolikrát stalo, možná to máte i některá z vás, nebo i třeba muži, že já jsem hlavou zbytečně řešila a kontrolovala, jak ty věci ke mně mají přijít. A furt jsem to jako řešila, furt jsem něco jako hledala, různé věci, jo, třeba jsem hledala byty nebo cokoliv. A přitom pak ve správný čas to přišlo úplně samo. Já si vždycky říkám, holka, nebo říkala jsem si, holka, proč si to děláš tak těžký? Jo. A to je to, že fakt jako spoustu žen, jak jsem říkala, jak mají ty nemoci, tak i to z toho, že právě jako jedou, kontrolují a pak jsou právě v režimu bojí uteč, jo. Jako ve stresovém režimu neustále. A vy, pak jste tady v tom stresovém režimu, tak jako vidíte tu realitu strašně zkresleně, jo? Úplně jako vidíte ji pod emoci strachu a úplně jste prostě v těch stresových hormonech. Máte pocit, že musíte všechno zvládat, stínout a tak. A úplně máte v hlavě chaos a všechno hned. A prostě nedokážete si odpočinout. Důvěřujte, ženy. Fakt důvěřujte. A to jsem právě říkala i mým klientkám. Takové jedno moje uvědomění, co jsem právě tady měla i u moře. Že pokud si myslíte, že jste jako už zjemnili, že jste jako už dostatečně ženy, tak zjemněte ještě více. Jo, to jsem tady měla o sobě uvědomění. Já jsem si myslela, jak už jsem jako zjemnila, jak už vlastně jako fakt tady jako moc toho nedělám. Ale opravdu je prostor ještě zjemnit více.
Takže vždycky na to prostor. Opravdu ještě více mít rád, ještě více zjemnit a ještě více si uvědomovat nějaké své vzorce, které nejsou moje, nějaké pravdy, kterými jsem uvěřila, ale není to moje. Dávám příklad, mohli jste v dětství uvidět u mámy, že pracovala a třeba táta nepracoval, abyste tomu uvěřili, že takhle to prostě je, že se o sebe můžete postarat sami a přitom to nemusí být pro vás absolutně pravda. Jo, takže uvědomit si, čemu já chci novému věřit. Já už nejsem to malé dítě, které prostě toto vzalo za pravdu. Já jsem dospělá žena. Čemu já si nyní vybírám věřit? Jo. Takže jako stále se můžeme učit, čemu chceme, nebo i odnaučovat, že jo, jak jsem předtím říkala. Odnaučovat, čemu už nechceme věřit a čemu naopak chceme věřit. No, takže tak. Ještě jak jsem mluvila o tom zjemnění se, tak prosím vás, to zjemnění, jak jsem říkala i předtím, stále je důležitý mít tu zdravou mužskou energii v sobě, jo. Je to skvělý k tomu, abyste prostě šli cvičit, něco tvořili, jo, abyste prostě dokázali dělat nějaké kroky v životě. Pak, když je někdo až moc v té ženské energii, tak jo, to jsou takové ty ženy, no já jsem furt unavená, jenom jako bych tak jenom ležela. Jo, co takové ty jako, ach, já jsem jako úplně, no prostě nikomu se nevysmívám, jo, prosím vás, jenom jako, nevím, jak to prostě popsat, jo. Ale jako fakt až moc jako v té ženské, že ty ženy fakt jako nedělají už jako absolutně nic. Za mě je zdravý mít jako ženskou energii u mužskou a fakt jako mít v životě zdravý pohyb, abyste se cítili skvěle, jo. Pak zase, když jenom jste jako až moc pasivní, tak taky to není pro to tělo a celkově pro vaši duši fajn, když jako, jo, není tam prostě ten pohyb v tom životě, nemyslím jako jenom cvičení, ale třeba poznávat nové místa a tak dále, tak ta duše se taky necítí naplněna, že jo. Takže tak, tak jo, jestli máte nějaké dotazy, vysílám tady přes půl hodiny, jestli máte nějaké dotazy, tak je pište. Já vám tady ukážu ty karty. Mám tady, vytáhla jsem tady kartu Osvoboď se, vzorce předků, léčení, připsání budoucnosti. A já jsem se musela smát, protože právě, jak jsem si psala do toho diáře, jak jsem čekala na tu pračku, tak právě jsem si uvědomila jeden takový vzoreček, vzorce předků. Jeden ze vzorců předků a říkala jsem si, že si osvobozuju. A ještě vlastně, když jsem si to šla zapisovat, tak jsem si vytáhla tady tu kartu a říkám si, jo, super, tak jako to sedí, k tomu ještě něco řeknu. A pak to úplně sedělo, protože jsem si něco uvědomila. No, a chci říct, vzorce předků. Právě to může takhle být generační, že vaše maminka, babička, prababička měli tady tohle, že například se chtěli zavděčit každému, nebo že pracovali a jejich partneři, takže třeba váš táta, děda, praděda, nepracovali, takže zastávali tu mužskou roli, jo. Třeba, že jo, jak šli muži do války dříve, takže naprostě nejenom, že jo, doma, sama, musela to zastávat sama tu roli. Jako nevím, jako nežila jsem v té době, nevím, co se tam přesně dělo, nebo jak to probíhalo, ale myslím si, že jako ženy to museli zastávat nějakým způsobem, se jako sami o sebe postarat i o tu rodinu a tak. Takže prostě, jo, někdy jsem slyšela, že vlastně máme v sobě energii až po 8 generací. Jo. Takže nemusí nás to ovlivňovat, pokud jsme vědomí tvůrci své reality, ale může. Jo, pokud se to člověk právě neuvědomí a jde podle těch vzorců předků. Takže osvobodíte se a jak na to? Samozřejmě to uvědomění klíčem, že jo, jak já v životě konám, jak já se chovám, jo, co opravdu potřebuji pustit. Pokud vlastně ani vůbec nevíš, ani se o sobě nic neuvědomuješ, tak zkus nějaký čas trávit sama se sebou a dozvíš se o sobě hodně, jo. Pokud jsi vyčerpaná, zeptej se sami sebe, co mě jako vyčerpává, co já jako v tom životě dělám, že mi to vyčerpává, proč jsem nemocná, jo. Co jako v tom životě mě nebaví, co mě vyšťavuje, co mi bere energii a hned máš odpovědi. A jak to změnit? No tak říci, no tak jako, proč tady tomuto věřím, nebo jako, jo, pokud já to kopíruju po mojí mámě, nebo něco i po tátovi, jo,
A jako teď jsem dospěla, už jsem to dítě, které tomu uvěřilo, takže čemu já se rozhodnu věřit? Tohle je úplně ve zkratce, samozřejmě doporučuji nějaké teda knížky na téma osobního rozvoje, vztahu, ženství, mužství, podívej se i na nějaké moje videa, na moje třeba kurzy a tak. A tady mám ještě kurz, který mám taky na stránkách meditací, ale mám tu kartu Anděl meditací, jo, takže meditace a to mi úplně, ta karta ve mně úplně jako vyvolává takový právě ten jako odpočinek a úplně se jako napojit na sebe. A no, takže to je krásný. A jak jsem se předtím přeřekla, tak vlastně to byla pravda, ano, mám i na webu kurz meditací, takže můžete meditovat se mnou. Najdete tam právě, že i meditaci na vztahy, meditaci na sebelásku a tak dále. Na vnitřní klid a tak. A myslím si, že právě tady jako celkově ty meditace jsou strašně důležitý pro to, aby si lidi uvědomovali sami sebe, právě jak jsem mluvila o těch maskách a o tady v tom všem, tak aby si každý uvědomil, že ta největší síla je v mém nitru a že všechno, co se mi děje v té realitě, i právě jak jsem mluvila o poučení se z těch vztahů, tak všechno je to jenom odraz mě. Ale to nemusí znamenat, že je to pravda. Jak já ráda klientkám říkám, když já změním své nitro, změní se i okolnosti. A mi se zrovna o víkendu stala taková celkem věc mezi nebem a zemí, kdy já jsem takhle změnila svou energii, něco jsem si v sobě vyřešila, šla jsem se vykoupat do moře a očistila jsem se od starého nějakého prostě vzorce, který jsem si na základě téhle situace uvědomila. A takhle se pak jako stala, nebo vyřešila jedna věc, a to bylo jako, že jsem si uvědomila, zas o kus více věřím věce mezi nebem a zemí. Protože, no, někdy jsou to opravdu maze z věci, takže meditujte, protože si díky tomu více uvědomujete právě to vaše energetické tělo. Jak jsem říkala na začátku, všichni jsme tady na energie a všichni jsou vaším odrazem, nebo všichni, i ty jsi já. Já jsem ty. Takže pokud někdo sere s prominutím, tak se ty sama sebe, proč si ten člověk sere, jo? Co ti na něj sere? Proč si to nedovoluješ? Jo, mi taky třeba občas někdy jako si řeknu, ježimera, ten člověk je trapný, a pak si řeknu, Adélo, proč jí to tak připadá, jo? A nebo mi občas některé ženy přiznali, no, ty jsi mi jako dřív tak úplně jako štvala, nevím, jako prostě, nevím, jako nechápala jsem, že někdo může mít jako z života takovou radost, úplně mi to jako štvalo. A pak ve finále se z nich staly moje klientky, jo, a vlastně ve finále pochopili, jo, že se to třeba taky nedovolovali, že či bude, jaký chtějí, nebo mít v životě radost a tak dále. Takže jako všichni se neustále učíme, ale právě skrze ty meditace a napojení se na sebe, tak si člověk uvědomuje to své energetické tělo a právě samozřejmě, že se i uzdravuje z těch svých nemocí, dodává tím, že vlastně vy se sklidníte, tak jste více v klidu, méně pod tím stresem a proto samozřejmě říkám, že se uzdravujete z těch nemocí, jo. Samozřejmě záleží každý, kdo jaký má stav, jo. Tady vám nechci dávat žádnou jako lékařskou radu, jo, jenom takové vlastně doporučení, pokud si cokoliv řešíte. A opravdu dělejte dechová cvičení nebo meditace, protože to slouží na klid, relaxaci, pomáhá vám to sklidnit se. A jak už je dokázáno, tak prostě veškeré nemoci, které jsou, tak jsou právě ze stresu. Jo, všechno to vlivem stresu, narušení ty naše aury, energetického těla a pak se to projeví i na tom fyzickém těle. No, takže tak. A člověk si je více vědomý toho, jak chce konat, když medituje, protože když právě jsme jako ve zhonu těch každodenních jakoby, situací, zapomínáme na tu naši sílu a na to, že chci sakra konat nějak jinak. Já už nechci jít prostě podle tady toho nějakého vzorce, jo? Takže ty meditace mi pomáhají uvědomit si, co já si teď volím, jakou myšlenku, jakou emoci, jak se chci cítit, jak se chci chovat, jaké chování, jo, co já si volím. A tohle si to pak utváří mou identitu, to tím já pak jsem.
jak myslím, na základě toho se nějak cítím a z těch pocitů nějak konám a to utváří mou identitu, tvou identitu, každého identitu. Takže vlastně proto se říká změnit své myšlení, změnit svůj svět, změnit svůj život, protože myšlenkou to začíná. Pak samozřejmě tím, jak se cítím, protože co vyzařuju, to k sobě přitahuju, myšlenkou vysílám záměr, tím, jak se cítím, tak to k sobě přitahuju a pak tím konáním to potvrzuju v té realitě a zmocňuju to své přání. Samozřejmě spoustu lidí koná z hlavy a z emocí strachu, takže to své přání třeba od sebe oddalují, jo, protože dělají kroky z hlavy. Ježíš, co mám ještě udělat, abych tamto, jo. Takže za mě strašně důležitý si toto navnímat, z jaké pozice jako nám, jestli to z té nové identity, z nového myšlení, z nových emocí, nebo konám pořád ze staré identity. Ale, ježišmarja, to už jsem zase strašně moc rozkecala tady ohledně těch karet, ale prostě chápeme se, co tím chtěl tady autor říci, a autor tohoto vysílání, Adéla Třetinová. A jak jsem zmiňovala, tak na webu najdete teda ten můj kurz meditací. Pokud se díváte na YouTube, dávám ho pod video odkaz. I tam najdete další mé kurzy v odkazech. A jak říkám, studujte nějaké knížky. Říkám studujte, protože to není jenom o tom jako a já to přečtu hotovo. Ne. Za mě je knížka studium, kdy já čtu a pak prostě převádím do praxe, takhle to mám teda aspoň já. A já jsem vždycky byla takový jako pilný žáček, že já prostě fakt jako, když do něčeho jdu, tak prostě jdu, jo. A když si něco přečtu, tak opravdu převádím to do praxe a když si koupím nějaký kurz, tak nejsem takový ten člověk. Teď se tady něco zaplo? Nevím, co to je. Tak nejsem takový ten člověk, který by jako ten kurz nikdy neotevřel, ale já jsem právě ten člověk, který převádí ty věci do praxe a proto mám pak samozřejmě v tom životě výsledky, protože chci mít co nejlepší život a právě tady to vysílání, že jo, o ženství bylo taky, chtěla jsem se cítit šťastně a naplněně, takže proto jsem převádila ty věci do praxe. Takže tak, studujte knihy, studujte kurzy, zabývejte se tím a věřím, že budete mít výsledky. Pokud máte nějaké dotazy, napište to do komentáře tady na Instagram, jak dám záznam z tohoto vysílání, nebo na YouTube do komentáře a já vám zodpovím. Mějte se krásně a zase někdy se vidíme. Jo, ještě ne, ještě vám řeknu tady jednu takovou pikantnost. Pozor na to, co si přejete. Protože já jsem tady ve Španělsku v lednu, tady bývají teploty 15 stupňů cca, jo. Španěla aklimatizovaní nosí tady třeba bundy, čepice, turisti nosí třeba mikiny, jo. Já jsem si přála teplo a Adéla Třetinová ho má mít, že jo. Takže pak bylo i v televizních novinách a i ve španělských novinách, všude možně. Že jsou rekordy tento rok v lednu ve Španělsku a že jsou velké teploty. A já říkám, tak jsem jim to tady zmanifestovala. Takže co my si přejeme, to se pak odzrcadlí v té naší realitě. Takže pak ten život tak vidíme. Jo, takže opravdu naše myšlenky se zhmotňují a myslím si, že každý, kdo chce být dobrý manifestor, manifestátor, tak trénujte to na malých věcech, nějaké vaše cíle. Nevím, řekněte si, chci dneska tady vidět, že se mi zhmotní, nevím, že mi někdo koupí kafe, a, nebo cokoliv, jo. Nevím, že dneska uvidím 10 červených aut, dejte si tam, co chcete. A na těchto věcech to trénujte, protože každý z nás je tvůrce své reality. Tak. Takže takhle. Mějte se krásně. To už je všechno. Kdybyste chtěli nějaký kurz ode mě na manifestaci, tak kromě toho meditačního kurzu, tak doporučuji pro ženy i muže kurz 10 kroků k bohatství a konkrétně pro ženy královna svého života. Tak ahoj.